Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ema Švábenská. Ema Švábenská je žačka, ale taky herečka, že jo? Ano. Že jo? Ano. Ano. Chodíš do školy? Ano. Ale taky jsi hrála ve filmu? To je taky pravda. Který se jmenuje podle tebe Pohádky pro Emu nebo Pohádka pro Emu? Pohádky pro Emu. Pohádky pro Emu. To je jenom Schoda jmén. To je jenom Schoda jmén? Jenom Schoda. Takovou ten film už tak měli nazvaný ještě než tě vybrali? Ano. Proč myslíš, že si tě vybrali? To nevím. No tak jsi to hrála, že jo, tu roli? Hrála. S kým ještě? S Aničkou Geislerovou. Už říkáš s Aničkou Geislerovou, jak herci říkají. A s Ondřejíčkem Betchým. A kdo ještě tam byl? Vilma Cibulková. Filmička. No takže ty už znáš jako kolegy trošku. No a kdybys tak měla říct, o čem je ta role, co jsi tam hrála? O takový holčičce s těžkým životem. O holčičce s těžkým životem? A těžký život má holčička proč? Protože jí umře maminka. Umře jí maminka a ujme se jí tatínek? Tatínek a ona nejdřív ze začátku neví, že je to její tatínek. Aha, tak o tom to je. No a ty jsi na to dělala nějaký zkoušky? Jo. Jo. Já jsem šla na casting. Šla jsi na casting? Ano, a prošla jsem pár kol. Dvě jo. Nebo tři ty kola, myslím, byly, nevím už. Jo. A pak si tě vybrali. Ano. A ty jsi chodila předtím někam do dramatického kroužku nebo něco? My jsme měli povinný předmět ve škole dramatickou výchovu. Jste měli? Jsme měli. Nebo ještě máte? Měli. To už vám zrušili? Ano. Po tom, co jsi hrála ve filmu, to zrušili? Bohužel. Opravdu? No tak my jsme, i kdybych nehrála ve filmu, tak by to zrušili, protože se postoupila o třídu veš, tak... Tam už to není. Tam už to ty není. Chodíš teď do který? Do čtvrté. Do čtvrtý. Chodíš ráda do školy? Tak někdy. Někdy, jo. Ne, když máme testy. No, ne, ne, já že jsem tady o tom načátku mluvil, že děti to moc nebaví a učitele taky ne. Hmm. Máš pocit, že učitele to baví ve škole? Kolikrát ne. Taky ne, víš. Jsme hrozná třída. Jo. A čím to je? No, tak mi furt vykřikuje, my si tam píšem psanička. Ty to říkáš takovou trochu píchy, ale že jo? To my tady máme, odmála, my jsme hrozný. A my jsme všichni z hrozných tříd, takzvaně. No ne, ale dobře, a kdo to dělá víc, kluci nebo holky? Spíš ty holky. No a teď, když jsi hrála ve filmu, tak co spolužáci na to? Tak některým je to jedno. Spíš je jim to jedno, no. No. No většině je to jedno. Jo. Všem je to jedno. Všem je to. A je to normální, aby to bylo všem jedno? Když... Tak mě to nevadí. No a hned si se zadejchala tak trošku. To nevadí. No, ale... Tak to je úspěch, že jo, když hraješ ve filmu, že si tě vyberou, projdeš ty castingy, no tak je to hezký a někdo zase bude mít úspěch v něčem jiným někdy. Ne? Tak jste to s holkama probírali trošku? Jo. Tak já mám pár kámošek, ty mají úspěch třeba ve zpěvu. No. Nebo v tanci. No. To byl tvůj první film? Ano. No tak jaký to bylo proti té představě? Něco jsi si představovala, že jo? No tak... A potom? Třeba ten první den, to si pamatuješ? Ten první den si moc nepamatuju. Ne. Ale tak něco si pamatuju. Pamatuju si, když jsem jela pak z toho natáčení a jela jsem v autě a psala jsem všem kámoškám, že už to mám za sebou. Ten první den. Ten první den a jaký to bylo. Jo. A úzní. No ne, ale tak byla jsi nervózní. Tak jo, byla. Jo. A ty jsi tam měla nějaký text, že jo, jsi musela říkat? Ano. Já nejsem tak blbej, já to jenom tak s tebou procházím, víš, jako jak to probíhalo. Takže jestli to umíš z paměti, jsi byla nervózní trošku, no. Nebo jestli to řekneš dobře? Tak já na ty texty, mě to moc nevadí, jako já se to naučím rychle. Rychle, no.
No to, čím seš mladší, tím rychlejš. No a potom je pan režisér, který říká, jak to chce. Předváděl ti to? Někdy. Někdy, jo? Jenom někdy. No a pak, když se mu to líbí, tak řekne, že už to stačí, ale někdy se to musí opakovat, že jo? Tak my jsme to třeba točili kolikrát víckrát, protože se to musí točit z různých úhlů té kamery. No. No a nepřišlo ti to otravný? Ani ne. Ne? Některý scény ne. Ne? Třeba scény, kde jim lívám se nebo zmrzlinu. Ty ti vyhovovali, jo? Jo. Že se to muselo jít víckrát? Takže lívanců bylo dost. Ale trošku mi vadily části, kdy dělám kliky. Jsi tam měla takhle drastický scény? Někdy jsem i boxovala. Jo. No a co, jak to bylo s těma dospělýma hercema? Jak jsi se s nima seznámila, tak, jsou to kolegové. Milí. Všichni byli milí. No to jsou, ale tak jsou to kolegové, že máš tu scénu nebo ten dialog máš s tou herečkou nebo s tím hercem. Tak hrálo se ti s nima dobře? Jo, to jo. Jak se ti hrálo s Vedchým třeba? Dobře. Dobře, tak jo. Nebyl protivný. Nebyl? A někdo tam byl trošku protivný? Ne. No a tak ona možná přijde další nabídka, že jo? Možná. To bys byla ráda asi? Jo. A co tak to baví. A co tak jako bys chtěla? Kdyby si mohla trošku to ovlivnit. Chtěla bych si zahrát nějakou princeznu. No to máme tamhle jedno. Hraje prince pořád. Ty bys chtěla princeznu? Jo. Jako v pohádce? Třeba. Tak kde jinde jsou princezny? To je pravda. No já myslím, jestli nechceš rád něco dobrodružného třeba. To spíš ne. To bych se pak bála v noci. Jo. To by se zbála? No, ale dejme tomu, když by ti někdo řekl, že budeš hrát holčičku, ale že to bude těžký a budeš muset právě dělat hodně kliky, žádný lívance, že tam bude plno takových těžkých scén. Taky bys to dělala? Podle toho, kolik by mi za to dali. Dobře, no a můžeš mě tak řádově ťuknout jenom, kolik bys si představila, kdybys třeba měla hrát takovou malou holku, co je opravdu třeba válečný film? Tak 2,5 milionu. Se ani neptáš, jak velká ta role bude a už víš. Já bych chtěl, že bys jenom vykoukla z tanku, zalezla, už bys ho to viděl. Ne, je to celkem jedno, jak je velká ta role. Jo, tebe je to jedno, jak je velká ta role. No, to máš správný přístup, ale tady to tak úplně nevychází. A proč myslíš, že by herečka měla dostat takový peníze? Protože je to herečka. Správně. Eva Slábenská.